Nicméně, vítejte na našem speciálním streamu Stargate Game Atlantis. 2023 Stoka Community Game Awards. Budeme jako každý rok už po třetí mluvit o hrách, které komunita řekla, že by mohly být dobrý, nebo špatný, nebo nic moc a tak moc. Tento rok děláme rok 23 logicky. Bude to vtipný, pokud tam nebude hodně Baldur's Gateu, tak to bude nuda. Tento rok 24 bude plný Helldivers, si myslím. Mimochodem můžete již nominovat hry celoročně zase. A samozřejmě už se můžou celoročně nominovat hry. Potom to vlastně uděláme refresh a udělá se jakoby další půl na další půl na... Ano, už je to právě jako resetovaný, už můžete nominovat. Luxus. Tak. Proč jsme zvolili tohle prostředí, tak řekli jsme si, že hejte, lidi, kdybyste věřili budoucnosti, tak máme prezidenta, který má VR headset. Místo toho máme prezidenta, který nás dostane do války, každý dostaneme kalacha, ale hele, to tak prostě je. Takže ty konc si prosvištíme si tak trochu hry. Slovíčka, ano. Slovíčka. Díku, můžeš tam tak dát tak. bring in. Ano, co jsou Stoka Community Game Awards pro ty, kteří ještě nevidí? Je to anketa, kterou od počátku utváří komunita, původně nominovala kategorie, později nominovala samotné hry a potom se o nich hlasuje. Teď už jsou teda kategorie ustáleny a pouze nominujeme a hlasujeme. Jsou jednoduchý pravidla, musí to být release v tom roce, nebo to musí být přechod z early accessu do full releaseu, protože třeba Steam to předatovává, anebo je to vydaný na PC, ještě taky bereme hry, které doteď nebyly. Takže některým starší kousky se tam můžou objevit, které byly dřív jenom na konzoli. Tak, co bylo všechno nominované? Against the Storm. Myslím, že ty jsi o tu hru nějakým způsobem měl zájem, já jsem ji hrál. Nevím, jestli jsi jí hrál ty. O čem to bylo? Je to takový jako horde defense, objevování mapy, protože všude je taková divná prokletá bouře a musíš ji postupně odtlačovat. Jo, to bylo podobné, jako jsou ty, jak se jmenujou, The Billions. No. Je to moc hezky jako udělaný, mě se ta hra docela líbila, dokonce má i českou lokalizaci. Aha. A byla tedy nominována do unikátnosti a povedlo se. Povedlo se? Ano, k té hře nic moc dalšího nemám. OK, povedlo se. Tak, Age of Wonders 4. Klasika, Age of Wonders. Povedlo se? Ano, povedlo se. Alan Wake 2. Alan Wake 2. Já jsem nehrál vlastně, myslím, že jedničku jsem hrál. Hrál jsem ji kdysi dávno, asi před 10 lety na nějakým konu. Jsem ji zkoušel. Tam právě ukazovali fyziku toho světla, na kterém to bylo celý postavený. Mm-hmm. Ale moc mě to nechytlo. Já moc hororovky nemusím. Jasně, no. A hororovky, kde máš baterku, která se dobíjí tím, že nesvítíš, mi přijde. Jasně, no, to je... Musíš, víš co, klepeš. No. A nebo točíš takovou tou páčku. Dynamo. Jo, takže konzolisté jsou lidé a povedlo se. Všichni Arma Forgeru. Hele, takhle, je to Arma. Povedlo se až za 5 let. Jo, a teď přidal nějaký update. Máme v plánu vyzkoušet s Gintrem. Jo. Je to teda unikátnost a povedlo se. Minimálně za soundtrack, hele. A unikátnost je pravda, protože vlastně, že je pravda, že Arma Reforged vlastně nastartovala nějakým způsobem jakoby zase Cold War feeling her. Jo, vlastně jako dodat tomu kampaň, tak by to mohlo být i dobrý jako resurrektnutí jedničky. Jo. Protože vlastně jako všechny ty propy a lokalita je tam to, no. Takže ta jednička jako taková byla hlavně dobrá díky tomu, že to byl prostě jakoby pokračování studené války, že jo. No jasně. Tady by se mohlo využít rovnou jako máš Varno, tak by se mohlo využít rovnou třeba tohle stavět. Armored Core. Mami, můžeme mít Battletech doma. Toto je Battletech doma. Mě to teda míní, takže já k tomu nemám co říct. Je to dobrý. Zajímal jsem. Je to dobrý, drtíme koule. Koledvoucí hudba a povedlo se. Jo.
Hudba je fakt dobrá. Hudba je hodně Jo. podobná, jako byla hudba třeba v Ace Combatu. Aha, tak jo. Baldur's Gate 3. Asi Asi nemá nominovaný smysl. skoro do všech, myslím, kategorií pozitivních. Rozhodně těch pozitivních, ano. I když to asi ne je taková ta jako přehnaně kladné i přehnaně záporné hodnocení. Takhle, je to nejlepší indická hra, která vyšla, že jo? V poslední době. Jo, to jo. Dobře. Problém Balduru vždycky bude a je toho, že to dělá firma, která udělala Original Sin. A to znamená, že bude dobrá, až bude mít hotovou verzi. Ale to neznamená, že teď v té ještě polorozpadlý. Teď tam je, já nevím, asi už třetí patch, který má 50 giga, jako jo, takže velkým možností si myslím, že... Já nevím, jestli už je dodělaný ten akt 3 teda. No takhle, dali další konce charakterů ve trojce, takže jako Jo. už to jako dost to rozjeli, no. Dobře, takže nominováno to asi ne, což se týká reviews. Drtíme kolej taky miluji. Skladbalcí hudba, unikátnost a povedlo se. Může být. A BattleBit Remastered. Povedlo se. Cože? Okidoki. To je prostě Jo. prdel. To se Jo, povedlo. Sergeant Okidoki, to se povedlo prostě, víc co, jako. The Liquid Horse, viď? Jo, no, to je prostě, to je, jako takhle, jak udělat dobrou hru za prostě doslova vzít dobré věci a dát je dokupy a Ano. tady vidět, že to není o grafice. Ano. Jo, není nutný, aby byla top notch grafika. Když ty dáš další, když ty to přepneš, jen to potvrzuje, co jsem řekl. Jo. Battlefield Bad Company 2 nám byla nominována do Gilpu, což je nová kategorie letos. Ano. A aby jsme si vzpomněli na staré hry, které si po letech zaslouží i nějakou tu pozornost stále. Což je prostě vtipný, že vlastně my tam máme BattleBits a teď je Bad Company 2. Ono velmi je vidět, že vlastně prostě BattleBits hodně se nechal inspirovat a asi i tu Bad Company dokonce bych řekl. Aby prostě nějakým způsobem se z toho stala dobrá hra a tady je vidět, že prostě není třeba grafika, je třeba to srdce, to hraní a DICE v té době, kdy ještě tam dělali hry, nebo byli tam lidi, kteří chtěli dělat hry a nechtěli dělat tabulky, tak to fungovalo. Tak. Ale tam se asi už nikdy nevrátíme. Bzd je dobrý. Bzd je česká platformer hra, která já jsem si už i pořídil. Je docela, je hezká, rozkošná, dobrá hudba docela. I teda silně tlačí na tryhardění, respektive na speedruny, protože ti to měří čas. Ale teda musím říct, že jako vizuálem a celkově to vypadá moc hezky a hraje se to docela pěkně. Takže se nedivím tomu, že to někoho baví a i přes to drcení koulí ho to baví. A že se to povedlo. I přes to drcení koulí stále miluješ. Ano. Ten bod to včera. Tak, Call of Duty Modern Warfare 3. Vracíme se k... Kulervoucí hudba asi ano, protože Modern Warfare nebo celkově Activision... Ty velký hry mají většinou rozpočet na ty, no, na hudbu. Mají rozpočet na to, že zavolají do Prahy a tam jim nahrajou soundtrack ve Filharmonii. Občas byly doby, kdy Honzovi Pokojskýmu zavolali a on jim udělal hudbu. Bylo to, ne? Byl to Activision. Jo, dělal do Battlefieldu, no. No, přesně tak. Ale do Battlefieldu dělal taky hudbu, co vím, no. A dělal i do Crysis, ale to není vlastně Activision. No, ne. ale každopádně se jako je vidět, že člověk se dokáže jako hudebně do toho určitě vžít. Call of Duty Modern Warfare 3, pokud se nepamatuju, takže vlastně je to trojky. Rebootování špatné hry neuděláš dobrou hru. Prostě no, jako... odpovídá to tomu, do čeho je to nominováno. A nominováno, že to asi ne, tak to asi ne. Nejhorší hra roku takhle drsný bych asi nebyl, určitě tam můžou být ještě lepší kombinace. Uvidíme, co ještě nám přesně tak. Ale kulervoucí hudbu určitě jo, no, protože prostě použije tam základní věci a
vážná hudba je prostě do stříleček strašně hodně jako používaná. Je to tak, já jenom Už od dob zkontroluji, Modern Warfare 1. Dobrý, nic. Tak jo, Chance of Seda. Neznám. Taky nevím. To vypadá jak na nějakou Indíčko. víš, co myslím, nějakou tu. Já teď si budu dát do pusy, aby to vypadalo jako, že si to, že si, si to, ale já si to hoši, jo, když tak to je elektronická, jo, to není jako, že... Chance of Senar, logická hra pro jednoho hráče. Ne, jo. A dobrodružná. Já si pamatuju tu pornodunu, ale ta byla podobně jako esteticky dělaná, mimochodem. Dobře. Líbí se mi Randisk, teda vývojář, název. Nicméně ta nominováno do koledovací hudby unikátnosti a povedlo se. Což ty indie věci většinou sem spadají, no. Indické věci. Ano. A další guild. Command and Conquer. Tam za mě ano. Command Conquer jako takovej mám ve mně strašně, v mý duši to má velké místo, protože kdysi pradávno, mě bylo asi třeba 11 let, si myslím, a dostal jsem přes tetu z Německa Command Conquer jedničku s německým dubbingem a německým vším. Bylo to super, protože jsem si myslel, že to je v té době německá hra, mimochodem. Nebyla. A strašně mi to dalo, tu jedničku jsem hrál docela... Jsem nechtěl, tak to by. Docela dost. Víc jsem podle mě hrál Red Alert 1, Jasně. který mimochodem je vlastně navazující na Command Conquer 1, protože je tam i Kane a tak dále, protože Kane se dostal do minulosti a pomáhá Stalinovi. Helejte v tom jako prostě tak. Nicméně, Command Conquer v mém srdci vždycky bude úplně top notch. Nicméně, je nutný podotknout, že ta remaster verze, která byla v roce 22, tuším, 22 nejspíš, 21, tak byla remaster verze, oni se nebáli říct za to velký prachy a remasterovali to docela dobře, za ty prachy určitě ne, ale remasterovali to docela dobře. Takže jsem to zase znova zahrál, ta hra je těžká jako svině, jako všechny staré hry, ale užil jsem si rozhodně jakoby prostě ty grafický filmečky a všecko. Hrál jsem to jen kvůli těm filmům a dubbingu. A samozřejmě kvůli hudbě. Takže můžu říct, že to do Guildpu patří a asi je lepší si klidně zahrát tu remasterovanou verzi, která prostě je dobrá v tomhle tom. Mimochodem doplním, že jsem kontroloval, že do Guildpu doktor nenominoval ani jednu hru, takže to nejsou jeho nominace. Já jsem si řekl, že by nebylo dobrý, abych to dělal. Jo. Counter-Strike 2. Proč máš je reboot CSK, řekněme, CSGOčka. Je to reboot Goučka, je to reboot. Možná bych neřekl ani Goučka. Já bych řekl, že je to reboot, Ne, CSK asi celkově. Source. Jo, takhle. Ale jdeme o to, že vlastně stavíme na CSGOčku, je to jenom engine update s nějakým Jo. No tak ono už to je postavený mimochodem na tom, ne? Na co? Na Source 2? Na Source 2. Ano. Na kterém mimochodem postavená Alex. Ano. Takže ano, můžete jednoho dne mít Counter-Strike ve VR-ku. Děsivý, ale je to tak. Proto je to nominováno jak do druhého dechu, tak i vlastně do Guildpu, protože pořád jsou to CSGOčka, který jsou tady docela dlouho. Jsou tady docela dlouho. Díky jednomu tajvanskému hackerovi, za kterým si sám přiletěl jediný bůh počítačových her, náš i obezní Ježíš, co nemí počítat do 3, že ten tam za ním přiletěl a prakticky se ho za $15,000 koupil, což je úplně úžasný příběh, jak vznikl Counter-Strike. A taky důvod, proč ty zbraně všechny nejsou tak přesně, jak by měly být. Proč třeba 4 se natahuje vypouštěčem závěru, tak to je jako super. Nebo vypouštěčem, dorážičem. Nicméně určitě to má asi smysl do toho druhého dechu taky, nebo i do toho Guildpu, protože Counter-Strike 1 jako Gočko neexistuje. No. Jestli jste si všimli, tak všem automaticky se to přepsalo v Steamu jako 2 a jedničku teda už nikdy mít nemůže. To je docela bold move, myslím, že se to asi nikdy nestalo během života Steamu,
že by Steam takhle jakoby změnil tu věc. Nezažil jsem to. Svým Ani u té hry. způsobem něco podobného udělal s Dotou, kdy byla Dota 2, pak přišla Dota 2 Reborn, což byl vlastně Jo, to je beta pravda. test Sourceu 2 právě. Aha, jo. A pak to šli a replaceli za původní Dotu. To je pravda, to je pravda. Jo, to je ale pravda. nebylo to teda tak markantní jako vlastně změny. Prostě Až prostě jeden den, teď tady máte Kancer 2 a mají smazali vše, nebo předělali to, jako to bylo drsný. A musím teda říct, že se jim to strašně povedlo, protože jsem čekal, že tohle ten jakoby, že to bude fuck up. Jo, jediný vím, že někdo snad dal, že byly nějaký kritický ohlasy na ten jejich dynamický systém těch tyků, že to není už přesně tyky, ale jsou i ty mezi. A Jo. že ne vždycky jim to úplně tady funguje dobře, ale nesledoval jsem to. Dobrý. Další česká hra. Crime Boss, Rocky City. Mě tady furt takhle se zasekává ta ruka v tom ovladači. Jo, já jsem naštěstí, mě to už chytlo ruce bez ovladačů a ne to. Mě taky, ale já jsem těch ťuknul do ovladače, takže... Jo, to je potom. No, česká hra, možná někteří o tom slyšeli, někteří možná budou vědět víc než my. Já o tom vím jenom to, že to nedopadlo nejlíp, protože prostě velký budget, který utratili na známé ksichty, které tam jsou vidět. A samotná hra prý zas tak dobrá není, no. Hele, když Ale chceš, vlastně když jako chceš, zase na druhou když chceš stranu, udělat, když no. chceš udělat GTAčko, No, já jsem z toho pochopil, že to je něco mezi GTAčkem a Paydayem, tak trochu možná. Jako Vice City Payday, no. No, s tím, že ale zase jako na druhou stranu, já v tom vidím aspoň jako drobný zrnko pozitiva v tom, že relativně malý studio založený teda lidma, který dělali na jiných hrách, známých projektech, se jim povedli vlastně jako někde schrastit poměrně solidní budget, že tam narvali docela do známých ksichtů, který sem i teda přiletěli, nebo asi někam jinam možná, než k nám, a jako dali je do té hry. Což i jako si myslím, že samo o sobě je dobrý jako biznisový úspěch, leč teda prodej jako kvalita té hry jde někam jinam. Zase no, snažili se to nahnat nějakou věcí. Já když takhle kliknu... Teď jsem slyšel, že tam je Immortal. Cože? Že tam je Immortal. Jo? Napravo. Jej, teď jsem si čoukl rukou třísku do monitoru. Jo, už to vidím. No. Cool. Dobrý, Cyberpunk 277. Druhý dech, protože jsme dostali update 2.0 a víc. 100% druhý dech a 100% bych to zaslouženě dal. Asi bych to možná ještě dal do drtíme koule, protože prostě jako... No já jsem to právě nebral, že to není jako release, jo, to nemůžeš. No jako já vím právě, ale jen říkám, že prostě jo, to je prostě ono, jo. Vezmi si, a hlavně ono, jak je to daný, jak je to DLCčko, který je vlastně velký. Ne spin-off de facto, nebo je to takový jako... Je pravda, vlastně, že CD Projekt Red dělá ne DLCčko, ale datadisky spíš. Dobře, au. No ale třeba u Zaklínače to je datadisk, to je tak velký většinou oproti DLCčku. Jako jo, no, jako ono, dneska ten datadisk DLC, ten hodně se to změnilo, jakože já se vím, to... no. Dost se to jakoby... Ono se to nutně nevylučuje, ale lidi nevědí, co je DLC s kratkou většinou, takže... Delalic Entertainment, čestná salva. A to nemám tu poznámku, ale tuším, že to je uzavřený studio, jako jedno z mnoha dalších. A nevím, co mají na svém kontě, když tak někdo můžete dopsat do chatu, kdybyste věděli. Ale já si to musím nějak multi ruce, nevím, proč to nefunguje. Dark Souls, 1. Dark Souls, remaster? Ne. No asi jako můžeme říct remaster, no to je jedno, ale to prostě Dark Souls do Gilpu. No i ten remaster už tady je, nevím, 4-5 let, možná díl. On ten čas letí. Možná Sojka v chatu, jestli je, tak bude vědět. Nebo nikdo jiný. Takže Dark Souls do Gilpu, no. Dead Island 2. Jednou je akorát. Jedna babka povídala, že to stojí za hovno, to jsme to ještě doteď neměli. A povedlo se. Já mám dohranou 1 dvakrát, ne jednou asi, ale několikrát rozehranou. Jak solo, tak s přáteli. A na 2 se těším, teď v dubnu, myslím, ke konci dubna má být na Steamu konečně, takže já si ji i pořídím, protože to teď byla exkluzivita pro Epic. A co jsem slyšel, tak vlastně zase tak špatná není právě. Takže, a což napovídají ty první 2 kategorie, že jednou je akorát, ale zároveň jedna babka povídala, že to stojí za hovno.
Jako je pravda, že já vlastně jsem nikdy jako neřešil zombie hry, já moc zombie hry jako Jasně. nemusím. Ale myslím, že jsem na to jako dobrý docela jako teď. Taky jsem slyšel, že ta dvojka není špatná. Mě u té jedničky bavila asi jako do jistý míry ta otevřenost. Ani tam nešlo o ty zombíky jako vlastně o tu hru jako takovou docela. Sedí. A crafting byl docela dobrý. Dead Space Remaster, jednou je akorát. Jednou je akorát. Dobře, myslím, že tvůj komentář byl naprosto upřímný a stačil. Jednou je opravdu akorát. Teď samozřejmě Dead Space Remaster, když je venku System Shock, je docela jako, možná kvůli tomu, Jo. ale na rozdíl od System Shocku si myslím, že Dead Space s těma svýma věcma, co tam jsou, jako, tak je to prostě jako jedno akorát, je to příběhovka. To je velká příběhovka, není tam moc velkých změní. Jinak Sojka nás doplnil, remaster té Dark Souls jedničky je 2.18, takže 6 let už. No. Takže je to nějaký pátek. Deepest Chamber Resurrection. Kartičky. Jo, ano, deck building. Ale povedlo se unikátní prej. Tak jo, uvidíme. Zjistíme na konci pořadu. Je to pravda? Diablo 4. Není to pravda? Diablo 4. Myslím si, že obě nominace dávají smysl. Jo. Obě nominace, jakže se to povedlo, takže asi ne. Povedlo se to ve smyslu toho, jakým stylem to Diablo po té trojce a nějakým způsobem jakoby dimenzovali. Slyšel jsem, že to je návrat ke dvojce, no. Povedlo se taky to, že nějakým způsobem využili nějaké věci, co se ve trojce naučili, hlavně co se teda naučili v té čtyřce, nebo v té trojce respektive, je seasony. Jo. Buď tam přišel nějaký lidi, kteří učili nějaký lidi z Vovka a takhle, ty seasony tam jsou fakt dobře dělaný, byly dobře dělaný, dávalo to smysl, bylo to fajn. Jo, že to ta čtyřka jakoby celkově nějakým způsobem hodně reflektuje a není to mrtvá hra. Zase Diablo Resurrection je prostě Diablo Resurrection. Dobře. Dreč. Další indie hříčka. Nevím, kde je vývářem, už vím, že to nemám doplněný. Ale vydavatel je Tým 17, takže v tom případě za mě dobrý. Jsem unikátně a povedlo se, no. Hele, jestli to jo, jako já rybaření, neznám, já nikdy rybářskou hru nehrál. Takhle, pamatuju si doby, kdy ve Víčku, ve starém Víčku jsem hrál rybaření a oni tam měli i prut, si myslím, v té době jako dělali všechny ten gadget, jasně. Všechny možné věci dělali a to bylo dobrý, jako to si musím říct, na Víčku bylo hromada těch věcí. Ale bohužel s velkou televizí měl jeden kámoš u nás a prostě hrát to není. Driftwood. Tom, to jak se jmenoval ten skateboard mýho dětství, vole. Myslíš Tony Hawk? Ano, Tony Hawk, vole, jako vole ten slot, jo. Jo, ale tady se to povedlo. Jako Stoke Slot Interactive je prostě dobrý. S průzkumem prostředí a závodní. FFF, pokud se nepletu, měla by to být snad možná i česká hříčka, nechci kecat. To je šibenice, ne? Ne, ale měla by to být idle hra teda. Aha. A tady se to povedlo. Tak v tom případě uvidíme. Ale jako jo, může být. Forspoken je určitě tak strašně špatná hra, že jsem o ní vůbec neslyšel. Já jsem slyšel jenom letmo a jenom negativně. No to jsem myslel, jakože ano, to jsem chtěl říct. Jakože... Forzolis. Nevím, co to je. Pěkný, mám to připravený a vypadá to dobře, těším se na to, že se zahraju, je to teda, je to Asian hra. Je to Asian sci-fi. No, jako ten poster vypadá docela dobře. Ale je to Asian sci-fi, uvidím, zajímá mě to. GTFO. Já ho vlastním. A? Hráli jsme to s Ginterem a Chunťou. A je to jako hororovka, no je to prostě v potemnělý místnosti a jdou na tebe hordy. Je to takový jako payday, no. Bez heistů vlastně plníš, vem si Helldivery ve 4 a čistíš nějaký starý jako základny nebo doly od potvor. Podobného jako je
Sniper Elite s těma zombíkama. Asi, ty jsem neviděl, ale asi to bude podobný. A Jasně. špatný to jako nebylo, mě na jednu stranu mrzí, že jsme to jako jsme se k tomu jako nevrátili solo určitě, je to docela těžký. Oni vydrží docela hodně i na ty nižší obtížnosti, ale vlastně jako provedení vypadalo docela hezky. Minulý rok to dostal nějaký updaty, takže to je do druhého dechu. A je to tam. Já to tam nenominoval. Halls of Torment. Já jsem to hrál, je to jedna z těch hříček teďka, co se víc rozšiřují na desktopy, někteří to možná znají z telefonů. Běháš zase před nějakou jako masou různých enemáků a máš takový ten autoshooter. Jo. Je to jako příjemná věc, když člověk třeba 20 minut na někoho čeká, nechce se mu rozehrávat nic většího, nebo třeba se u toho velice dobře poslouchají podcasty a různý rozhovory, protože on to člověk nemusí moc přemýšlet. A já jsem to opět nenominoval. Já jsem nominoval jenom pár her, ale tohle není moje. No nicméně, já bych souhlasil s těmi kategoriemi, co tam jsou. Já jsem taky nominoval jenom pár her. Já jsem si teda myslel, že budeme mít víc lidí tebou nominovat, ale... No, nominovaných nevím, kolik bylo. Nebo kolik lidí nominovalo. Ale něco kolem 10-15 to asi bylo. Hi-Fi Rush. To se prej Microsoftu, respektive Bethesdě jako velice prej povedlo. Takovým způsobem, že to je jedna z her, kterou teďka budou dávat na PSK. A je to trošku zapadlý, ale slyšel jsem právě jenom jako dobrý reakce. Neviděl jsem ani gameplay, ale prej se to velice povedlo. Kulervoucí mlátička. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy. Marketko, je to dobrá hra? Asi... A Niny? Je to sakra Niny hra a Hogwarts Legacy je určitě jedna jako z nejlepších her minulého roku. 100%. Nehrál jsem jí z nějakých důvodů, který mám prostě a mám tady doma člověka, co jí dohrál. Chybí 2 achievementy, nebo tak nějak. Myslím si, že to znamená, že ta hra je fakt dobrá. Pro tu cílovku, na kterou byla daná, je úplně topík. Jedno je akorát, to záleží, asi jo, jestli člověk není přímo Potterhead, tak... Já přemýšlím, proč je to jedno je akorát, když to nebyl druhý díl. Je takhle. Jo, to vlastně jako mělo být pro pokračování. A to mi uteklo, to by tam správně být nemělo, to bych zamítnul. To je pravda. Jo, takže... Jakoby teďkon s nějakým způsobem je to zvláštní, jakoby ten Hogwarts celkově, jakoby ten Hogwarts, jak tomu říkají, tak zažívá zase nějaký resurrecting, ačkoliv byly vlastně poslední 2 filmy velmi špatný. Tak nějaký novej. Byl novej? No. Tady nevím. Podle nějaký poslední knížky, prej. Aha, to je furt nějaký knížky. A už tam bude Tangenter, jakoby nějaký čaroděj. Jo, vlastně nebude, pardon. Anyway. Dobrý. Anyway, podle mě ta hra jako je úplně je to jedna z her, která dokázala spojit, jak jakoby, nějak se nám sekáš, nevím proč. Rozbily se mi ruce, no. A vypadá to vtipně. Vidíte, a to je důvod, proč prezident nemůže být ve VR. To je skvělý. Dobrý, už, aby to paráda. Už jste v pohodě. Už si za pilulku, už jste v pohodě. Dobrý. Je to jedna z těch věcí, která vlastně spojila hra PC Master Race a spojila konzolisty. Jo. Já jsem to hrál asi tak třetinu, možná před půlkou jsem skončil. Vím, že Fix dohrál, nevím, jestli to dohrál, ale vím, že se dostal za půlku a tam ho to prej stralo trochu. Protože takový jako prej nudný. Já jsem moc příběh nesledoval, je to pravda, ale jako gameplayové to bylo velice příjemný a jako vlastně strašně příjemná jako casual hříčka. Myslím si, že tu jako cílovku to trefilo velice dobře. A určitě to trefilo cílovku a určitě Fix měl pravdu v tom, že je to potom takový strašně moc happy, friendly. Jo, vlastně ano, to kritizoval. No, strašně lidí tam umírá. Umře tam strašně lidí a všichni jsou pozitivní víceméně. A pak tam jsou teda ještě jako věci, kde jsou depresivní charakteři, kteří vlastně na konci jsou pozitivní. Ale je to takový zvláštní. Je to prostě happy game. Je to happy game. Jo. Je to happy game.
Dobře. Já teda nevím, jestli Monty Python, jaká tam byla přesně kontroverze, ale uvidíme na konci. Horizon, Forbidden West. Horizon, klasická Jo, tohle máme čistě jakoby... vlastně konzolistickou tu. Ale to teď má přijít taky na kompě, už to přišlo. Jo, už to možná na konci, myslím, že Ale ta minulý jednička rok to byla. ještě nebylo. Každopádně Horizon je klasický, vlastně je to crown jewel of Sony. Pokud se nemýlím, tak teď se k nám brzo se k nám dostane nám VRkářům Horizon ve VRku. Stane se to. Oni totiž vydali kvůli dvojce Brailleým vydali Horizon VR, jakoby Next Gen, je to prejte podobně jakoby revoluční, jako byla Alex, pochybuju o tom, ale budíš. Nicméně asi nás to taky čeká a Horizon je prostě je to krásná, je vizuálně hezká hra, je to pěkná věc, pěkný příběh, zvláštní svět. Jako líbilo se mi to, asi to není něco, že bys to furt hrál, jako pak, když to pak zjišťuješ, že vlastně seš na zemi a tam potkáváš ty staré věci, jako a říkáš si, aha, tak to je hustý, tak to je hustý, jo. Ale jinak... Dobře. Inkulinaty. Já jsem to hrál. Ne, já ne. A myslím, že by si to mohlo i líbit. Je to strašně hezká, je to opravdu unikátní hra. Je to, řekněme, hodně tě to vrátí jako do dětských let do lavic, když si s někým hrál na papíře kokotiny. Dobře. Vzalo to vlastně středověký arty knižní, který, a jsou i nějaký ukázky, kdy se to jako inspirovalo opravdu jako reálnýma. Jasně. A poznáš to tam a vlastně máš jako svůj charakter, AIčkovej charakter a vlastně seš jakoby kreslíř. Ono to má dokonce i hraný kascénky právě jako ty duelový, že vždycky přijdeš za někým a teda sednete si k tomu stolu a jdete to kreslit. Jasně. A máš teda svůj charakter a kreslíš si tam ty svý jako vojáčky a různý ty jako jejich útoky a jsou to většinou zvířata přesně z těch středověkých knížek, takový ty divný. A je to fakt jako strašně hezký a doporučuji se na to podívat a není to ani moc drahý, myslím. Myslím, že tak, jako třeba 20, 25, 30 euro max. Ale you have my attention, ty vole. Rozhodně to stojí za pozornost. Je to super. A ten humor a i jako ozvučení to má docela dobrý. Islands of the Kepli? Nevím, jak to poslední číst. Očividně se vracíme k nějakému retru, podle postu. Jako Kalif. To je jako inčelák, bratře. Šukra. Kalifovo ostrovy, chápeš? Jako, že tam ještě budou nějaký děvčata, sporně oděné a tak. Jako. To je to unikátně, povedlo se. Takže další indie hříčka. Hustý. Schmidt Workshops. Líbí se mi, že tam jsou, že to vypadá jako byly starý Monkey Islands. Jakoby... Jo, Port Royal Adventury. Jo. Čestná salva pro zemřelého McCaffrey. herního, ale nejen herního, snad herce Adabera. Jo, nic nevyvinul, nic nevydal a žádný nebyl. Jsi byl jiný to dohledat, viď? Ne, u tohohle, tak tady se, víš sám tu šablonu, a u tohohle se to úplně jako nedá, jako, já to generuju automaticky, protože fakt dělat 40 nebo 60 slajdů je oprus. Jsi línej člověk. Ne, pohodlný. Killer Frequency. Team 17, to většinou znamená, že to je dobrá hra. Ano, a dokonce i vývář. A dokonce i core vývář. Je to dobrodružný simulátor s interaktivním příběhem. Ano, a proto tam máš ten nůž s tím obrovskou krví. Jako, jo. A povedlo se to. Jo. Takže simulátor prostě, OK. Tak. Koa. Plošenovky jdou úplně mě. Taky. Ale asi to může být dobrý, když tam vidím nějaké jako animačky a takhle. Last Train Home, česká hříčka. Určitě se povedlo, určitě je sakra unikátní. Jo, revoucí hudba je absolutní pravda. A povedlo. Jsou tam nějaké chyby, neříkám, že ne. Vys třeba na tom obrázku rovnou vidím jednu velkou chybu. ale tak to prostě dvě už vidím. Abych se k ní mohl vrátit, mám rozehraný skoro dokončený tutoriál. Legends of Amberland. 2 dokonce. Song of Trees. Ano. Dungeon Crawler.
A John Gravel, no. No, proč ne? Asi se to povedlo. Lies of P. Já vím, že to hrál Sojka, že se mu to vesměs líbilo. Ale nevím, jestli to Já jsem dohrál. teda slyšel na to taky, že to jsou celé, jako, ani ne jako negativní, Mia Khalifa ostrovy, negativní jakoby hodnocení jsem slyšel jako půl na půl, Bloodborne na no. PC, no. Bloodborne na PC, no vlastně, no. Jasně, Jo. sure. Lords of the Rings. Gloom. Takhle, buďme fair, hnedka, za prvý je to ten Daedalic Entertainment, za druhý zajímalo by mě, jakým způsobem dostali se do té fáze, že si řekli, hele, Georgi, uděláme hru Lord of the Rings a o kom to bude? O Samovi? Ne, o kom to bude? O Pipinovi? Ne, bude to o Gloomovi. Bude to o Gloomovi. Prostě uděláme, jako, protože jsme viděli, že v Čechách vytvořili prostě hru o bezdělácích. Hra o bezdělácích má strašně velký prostě záběřech. Uděláme hru o Gloomovi, protože Gloom je prostě bezdomovec Lord of the Rings. A ještě edikt ke všemu, víš co, prostě. A co když jako chtěli jenom vytěžit cílovku jako creepy editorů? Jakože každý Fortuner si koupí jako Lord of the Gloom. Jen kvůli tomu, aby mohl trolit prostě ty adminy Redditu. Přesně tak. Wow. Jakože wow, no. Takže jako, no, nepochopil jsem to. Ta postava sice jako má nějaký lore, má nějaký příběh, má nějakou svou historii, ale aby kvůli tomu udělali celou hru, to mi přijde jako Spider-Man. Jednička byla skvělá. Jednička byla super. Tu jsem dohrál, bavila mě. No. Jednička opět je to Král Jew of Sony. Sony pochopilo, že když má vlastní licenci na Marvel, tak by ho mohli potěžit víc, než prostě, že udělají nějaký Bčkový hry. Čekám stále, kdy ještě, já nevím, jestli už můžou nebo už nemůžou X-meny, ty nikdy neudělali, co škoda. X-meny by byly dobrý, myslím si, že jako hrát Wolverina v kvalitě Spidermana mi přijde jako velmi zajímavá věc. Mohlo by to být zajímavý. Mohlo by to být dobrý. Bojová hra, plošinovka. Plošinovka je silné slovo, ale ano, je to plošinovka ve 3D. Jen to momentálně nemáme na PC, takže to Nemáme nám, ale jedničku právě. Máme. I s tím potom pokračováním. Tak. Mimochodem, chci podotknout, Spider-Man je taky ve VR. Viděl jsem videa, no. Jo, a je to právě pro Sony 2 VR headset. Jo. Stejně jako ten Horizon jejich. Mimi Game. Taky další mrtvé studio. Tady něco dělali. Já se taky nepamatuju, ale vím, že myslím, že se od nich neznal nic asi. Když jsem na to koukal. Měl jsem i docela problém najít to logo. Jo, ale těch studií teď umřelo hodně, no. No Man's Sky, druhý dech. No Man's Sky, druhý dech a třetí dech a čtvrtý dech a pátý dech a šestý dech. Který jsou vlastně všechny úspěšný. Všechny dechy, všechny updaty, všechny vylepšení za miliardovou hru, bylo by divný, kdyby to nebylo. No, s tím, že dokonce už teda teď se řešilo, že byl nějaký ten ohlas, kdy vlastně jako někdo z komunity řekl, prostě už jako nebojte se si říct prachy za ty updaty, už jste nám toho dali hodně. Další věc je, že No Man's Sky je jedna z VR her, která má skoro full podporu VR. Je to zvláštní, moc se to nehraje, ale je to tam. Ale přitom bych chtěl asi. Cože? A jsem tím přemýšlel, ale vlastně jako mě moc do toho VR do No Man's Sky nic jako netáhlo. Že si myslím, že mi z toho hlítání nebo velkého jako skákání po těch nízkogravitačních planetách bylo špatně akorát. Jen chci podotknout, já jsem se teď díval na nějaký rozbory a nějaký papíry, jako jak se vědci udělají, co? Patenty. Průzkumy. Studie. Studie, děkuji. A to bylo ohledně toho vašeho problému, co mám třeba Flix a takhle. A zjistili, že při 120 Hz v populaci je minimální problém s motion sickness. Jasně. Jo, takže určitě jako cokoliv nad 120 je prej a pohodě. Jo. Takže problém bylo třeba, že ty prvotní měly 60 Hz, 70 Hz, 90 Hz, vlastně 90 Hz byla dvojka a teď vlastně na trojkách máme 120. Což znamená, že by neměl mít nikdo s tím jako tolik problémů. Outpad. No.
Slepice. Slepice. Unikátní. Ostrůvky. Zbudování základen s vyráběním. Typu, že to je nějaký Island Stardew Valley podle vizuálu. Jo. Asi. David Morach. Moralejo Sanchez. Ano. Grab the Games Upgrade Point, taky dobrý název. Panorama. Chicken Launcher. Typu podle toho hexagonu, že to bude budování města. Budování města, přesně tak. Path of Exile. Hele, Path of Exile je nejenže Gilp, ale dal bych tam i druhý dech, klidně. Dostalo to update? To ne, ale lidi to pohrajou. No ale to... má to novou sezonu, si myslím. OK. Takhle, on to má pro nějaký sezony. Nicméně nám vyjde 2. Kdo ví? Pizza Tower. Jako Pizza Tower... 2D platformer. Tour de Pizza. Já si pamatuju Pizza Syndicate, to byla docela dobrá hra od Bullfrogu, kdysi dávno. OK, to mě nic neříká. Bylo to fakt vtipný. Tak jo, Drtí koly taky miluji. Může být. Postal 2. Druhý dech. Postal, já nevím, jestli víte, tak Postal má přímo jakoby zvláštní věc v herní historii. Postal je hra, kvůli který zasedal parlament, senát v Americe. Je to vlastně hra, kvůli kterým chtěli zakázat akční hry. Je to hra, kvůli který zakázali krev v Německu. Víceméně. Myslím, ano, Markétka si tam ráda hrála s kočičkama. A jedna z věcí, co vlastně Postal jako takové je, že doslova změnil slang v Americe a going postal, celkově jakoby going postal se používá jako terminus technicus normálně i při vládních slyšení. Nice. Což je úplně jako hustý, jo. A bylo to vlastně díky tomu, že jeden týpek si řekl, že udělá jednu hru a pak mu potom nějaká banda kámošů pomohla. Šokující. Druhý dech. Černý humor, určitě, možná. Pretoriáni. To se tam už hrál já, ty vole. Nedal. Pardon, já jsem vlastně nedal žádný Gilp. Pretorián, super skvělá, úžasná hra. Mám ji tady, chtěl bych si za někdy zahrát. Je to těžko popsatelný vlastně ve své době. Šlo o to, že ty si vlastně si vyvinul, je to mikrogame, nebo mikrostrategie, protože ty máš několik vlastně jakoby těch pluků a de facto bojuješ s nepřítelem. Nemůžeš je vyrábět, jako není to typická strategie své doby, ale vizuálně je strašně krásná. Jasně. Protože je Zomboid. Já jsem ho zkoušel minulý rok. A teda je to úplně něco jiného, než jsem to hrál v betě. Je to vlastně takový jako graficky simplistický Tarkov, nebo něco tomu velice podobnému. Tarkov zombíkama, jo. Jo, je to hodně jako průzkumu, hodně inventory management. Není to vlastně asi takový právě jako, že rejdíš vždycky nějak to, ale jako zajímavý, jenom to není úplně pro mě, no. Já jsem to hrál fakt před dávnou dobou v alfě a ta hra byla úplně něco jiného. Může být. Ale mě dostalo to zase nějaký updaty. Teď se vlastně celkově to dost rozjelo poslední roky, co vím, takže druhý dech je Gilp, no. A je tady taky dlouho ta hra s náma už. Red Dead Redemption 1. Asi jo, je to určitě Gilp. Ten remaster, co přišel, nebyl. Byl to rychlý remaster. Cash grab remaster za $50. To je solidní. Co na to můžu říct? Signalis. Humble Games. Survival horror sci-fi. Může být. Rose Engine. Nehrál jsem to. Taky vůbec nevím, co to je. Skull Island, Rise of Kong. Je to tak, Skull Island, prostě. Je to film, je to hra, díky kterému vznikl film, který bude teď v kinech, kde Kong má Power Fistu. Bojuje proti laserovým mimozemšťanům. Jako hra no. Dle nominací. Jako já celkově s Kongem mám problém, že mi to vůbec jako nebere.
Jo, prostě Jako, velký opice nejsou pro tebe. hele, je to tak, prostě velký opice jsou pro mě. A co Harambe? Cože? Co Harambe? Hele, rest in pepperoni. Dobře. Jako Slay the takhle, Princess. víš co, dokud neumřel, tak byl svět v pořádku. Jo, no je to tak, no. Pak se všechno šlo do prdele. Slay the Princess. A horor Vizuální určitě novela nějaký, s jo. rozhodnutími ovlivňující hru. Jasně, je to takový emo Doki Doki. Asi. Zase si jel jako svůj Starfield. muchlací. Starfield, nejlepší roku, ano. Ano. Jak, Hmm. jak je možný říct, že pro lidi, kteří nejsou Potterheads, Hogwarts Legacy je velmi, pardon, jako nudná, nebo ne nudná hra, nebo nezáživná hra, jen prostě není to ončo. Starfield je to od prvních chvíle, co to hrajete. To je nuda. Mě to mrzí, protože ten NASA Punk byl fakt hezký. Jako, no, to je jako jedna z věcí, ale prostě jakože Starfield je opravdu nuda. Star Wars. Jedi Survivor. Ale je to příběhovka Electronic Arts, no, jednu asi akorát. Jako ta dvojka, nebo to je dvojka vlastně, že jo? Jo. Fallen Order byl vtipnej, byl pěkný, byl dobrý. Ale prostě pokračuješ hru na šrotišti, no. Co tě to Suicide Guy. To jsem nehrál. Taky ne. A vypadá to Chubby funny. Pixel. Ale asi proč ne? Druhý dech, jo. Takže něco staršího. Něco Super takovýho, no. Mario Bros. Wonder. Mm. Podělte se. Hele, je to Mario, je to Nintendovka. Já si myslím, že to může být fakt funny. Pokud třeba někdo má ten Steam Deck, tak určitě bych chtěl. Deck, jasně. Jo, to jo, no. Terrascape. Terrascape Bitfall Studios. taky neznám. Ale pak se to povedlo. A je to unikátní. Ano. The Day Before. Vývaz and sheet. Prostě. Jako některé hry prostě mají nějaký základ a neklapne to a tohle to prostě neklaplo, no. Zelda. Hele, Zelda má ve světě stejné místo a v srdci jako Mario. Takže jako takhle, Zelda má několik dobrých, kvalitních produktů. Nintendo, jedno z nich je Zelda, Mario a asi Pokémoni. Jo, to je ten triumvirát, který jim prostě dává bambiliony peněz a díky tomu fungují. Talos Principle jsem slyšel ode všech, že to je dobrý. Já jsem hrál jedničku, ještě jsem ji nedohrál. A ta je teda taky velice dobrá. A dvojku čekám, že bude podobný horázu. I tím, že to vlastně koukám, vydává Devolver. Jo. To je něco podobného jako Team 17. Takže nedivím se drcení, ani že se povedlo. Hlavně je to jako logická, takhle, Talos celkově vlastně byla taková, řekněme, pokus o restart mistu a povedlo se to, nedivím, dvojka asi taky, mně se tam líbí ten příběhovej titáni a tajemno a to je prostě jako... Ano, to souhlasím. To je jako pěkný. The Walking Dead Destinies. Walking Dead pro mě úplně končí jako i seriál, tak mě to, jako ne, že mi to minulo, já jsem se dodíval tuším na druhou sérii, třetí sérii Walking Dead kdysi dávno, než to bylo protože to neviděl, neexistoval. A pak jsem skončil a zjistil jsem, že dělali nějaký spin-offy a věci a další věci a vůbec o tom nevím. Nevím, hororový zombíci, který mě moc oslovili, no. A to s tou hrou bude asi podobný, si myslím. Zase nám tady trochu selámeš. Dobrý. Tronfall. To vím, to je to referenska. Dobrá. Jo, Grizzly Games. To je dobrá. Dobrá. A pohodička. Unity Engineový ceník. Jako jo. Jako to je fuck up roku. Na druhou stranu ten backlash a to, jak to změnili na základě něho, vlastně to dopadlo docela dobře.
Jako člověk by řekl, že korporace si může říct, co chce, tady je vidět, že korporace si řekne něco a je tam možnej. Jako nemuseli no. to dělat, kdyby nechtěli, viď? Já si myslím, že byli fakt poslední z toho. Jo, Já si myslím, že si udělali průzkumy a prostě ty vypadly velmi jako negativně, tak to Je rychle to jako možný. táhli. Velký No nicméně unikát. přišli s podmínkama výrazně lepšíma na konci, než třeba má Unreal. No, protože spíš podle mě tam někdo přišel, kdo má jako hlavu a řekl, hejte, musíte tohle, No. to, Okay. prostě budete do prdele. A hlavně víš co, bojuju s Unrealem. Jasně, no. Kámo, to je prostě, ty bojuješ s největší firmou, co dělá prostě ty, co dělá, o co máš obecně všechny topky, že jo. Protahují se, počkejte. Je to vtipný. Je to fakt vtipný, jako. Já vidím jenom občas jako Torzo, když se mi tady točí, ale... Tak, jo, Tak. Viewfinder. Viewfinder, to jsem nehrál, asi že jsem o tom, že to je pěkný. Jo? Dobře. Set all... Že to má pěknou grafiku. Thunderful Publishing. OK. Warcraft 2. Guild. Asi jo. Takhle. Nevím. A jestli někdy dohraju Spellcross, tak bych si chtěl dát samé dvojku Warcrafta. OK. Protože prostě to je podobný pain v hraní. Dunu hrát nebudu dvojku rozhodně. Duna 2 je prostě peklo. Mimochodem Duna 1, všichni mluví o Duně 2. Duna 1 je adventura, mimochodem. Takže to chci jen takhle podotknout. Takže klidně tam, klidně čeho. A potom teda ještě jednička. Orc and Humans, no. Orc and Humans bych si zahrál, ale bohužel už ta dvojka má tak omezený jakoby herní prvky. Jasně, no. Který jsem schopen ještě tolerovat u té jedničky. Už to, teď se o tom bavíme, to je jak ta Duna 2. Jo. Protože Orc and Humans, buďme fair, je prostě Duna. Je to Duna 2. Ve všem, víceméně. Takže klikáš jednu po jednom prostě a nefunguje tam nic jiného. Protože oni to vlastně vymysleli až ve dvojce. Blizzard, že by někdo mohl brát víc jednotek než jednu. Což díky bohu, díky tomu vlastně vznikl, pokud se nemýlím, celý svět RTS strategií. Ale určitě Gilp, jo. Jako takhle, to ani není možná do Gilp, jo. To je prostě jakoby PC Hall of Fame, jako. Warhammer 2 Vermintide, druhý dech. On tuším přišel nějaký DLCčko nebo update velký. Už tam je ten poslední charakter? Asi, Sojka, když tak jestli nás slyší, jestli, tak nám potvrdí. Je teda Vermintide moc jako nebavil, jen kvůli tomu, že prostě je to z toho prostředí, který je to a mě to moc nebaví. Jo. Jo. Zatímco mě třeba strašně bavil ten Dark Tide. Dark Tide. Ano. Ten baví. Wasteland 3. Nehrál se to povedlo, ale zároveň je to jednou akorát. Inxile Entertainment. Tahový boji, post-apo, CRPG. Jako takovej XCOM with extra steps, jo. Asi. Může být. Warcraft and Resources. Tam byla... Je to dobrý. To jo, akorát, že tady jde o kontroverzi. Tak, je tam kontroverze, pokud se nemýlím, je kontroverze se Steamem. No, s Steamem, spíš jako komunitním kokotem. Tak, ano, tak samozřejmě, jak dokáže jeden komunitní kokot to dotáhnout tak, že ti Steam stáhne hru, která je v betě ze storeu a s nějakým způsobem je možný i vyčíslit, že máš nějakou ztrátu, když prostě jeden člověk je idiot. Sojka to je něco... Máme potvrzeno, no, že dostal to update. Ale stalo se... Promiň, ty to řekni. Dobře. Člověk si nárokoval autorské práva nebo nějaký kredit za, možná i odměnu, za něco, co jako vytvořil, že vývojáři to vzali a dali to do hry. On vlastně ani jako nevytvořil nic extra originálního, protože lidi tvoří nějaké jako scénáře, pravidla a on vlastně jako udělal derivát a navrhnul, nevím jak tomu říká, jestli kosmonaut, nějakou jako obtížnost, že musíš hrát s tímhle ne a tak dále. A to vlastně jenom nadefinoval pravidla, ani to jako nebylo víc propracovaný. Vývojáři něco podobného udělali. Fakticky za to byl workshopový styl, jako. Nic prostě jako patentního. Jo, ani jako neudělal přímo tu modifikaci, vlastně jako navrch ty pravidla scénářový. A vývojáři to přidali teda něco podobného, ale tady o tom mluvili jako delší dobu a on si nárokoval, že to je jeho. A vlastně poslal normálně claim na Steam to teda automaticky stáhnu, než to prověří. A vlastně po tu dobu
nemohli prodávat tu hru. Lidi, co to měli to normálně jako hráli, ale vyblokovalo je to asi na 3 týdny, možná na měsíc. Je to tak. Než se to řešilo a fakt se to řešilo, jako že tam, a oni tam psali, že i volali do Ameriky a všechno možný prostě, že to bylo fakt jako náročný, protože to vlastně, a de facto to byla pomluva, že jo, když se to řeknu takhle. Je to tak, jako týpek si prostě vzal nějakého právníka, sepsali papír, poslali to na Steam jako claim na autorský práva vlastně. a oni to prostě automaticky řešili, takže teda jako stáhnou hru, než to vyřeší, no. Prostě jako kot. A pak teda řekli, že je to kokot. A vrátili hru na Steam. Přesně tak. No. Což prostě jako je, jako, ano, je to Uber. To fakt byl Uber problém, no. Jo, no. Jo. Tak a jsme u samotného vyhlašování. Teda. Takže jdeme vyhlašovat. Jedna babka pojídala, že to stojí za hovno. Hra jenže dobrá, ale, Kíku. Ale slyšel jsem, že hraješ... ne, počkat, jo. Ale odsuzovaná hlavně dle toho, že jsem slyšel něco. Tak. Lies of P. Bronze. Asi může být. Dead Island 2. Hogwarts Legacy. Jo, to sedí. Tak. To sedí. To asi ne, to znamená přeceněná, nebo i potažmo teda podhodnocená, ale spíš přeceněná typicky. Hodnocení. Diablo 4. Možná. Call of Duty Modern Warfare 3. Rozhodně. Starfield. 100%. Drtí mi koule. I taky miluji. To znamená, dávám hra, to která nám dává zabrat, stejně, přesto se k ní stále vrací. Stejně to pořád musíme hrát. Jo. Star Wars Jedi Survivor a Armor Core 6. Může být. Last Train Home. Určitě. Baldur's Gate 3. Jako můžu říct, že opravdu jsem rozehrál třeba tak 20 her prvního aktu. Všechny jsem si užil. A věřím, že až si zahraju další, tak si ji zase užiju. Fascinující. Nejhorší hra roku. A uvidíme. Call of Duty Modern Warfare 3. Vysoká hra. The Day Before. Lords of the Rings. Jako prostě ten Gloom, to je... A nemáme tu Starfield. Víš, ten Starfield jako takhle. Ten Starfield je... Ta hra... Není špatná, je nudný. Je nudný. Ta hra potřebuje silnou... Hele, upřímně, já jsem si teď spustil po dlouhé době Fallout 4 bez DLC, bez ničeho. Jasně. A nešlo to. Protože ta moderská komunita a ten workshop tomu dává tolik, že ta hra díky tomu existuje. A máváme Bohemian Interactive. Jo, a jejich armě, protože prostě to tak bývá. Jako, jo. Prostě musíš tu hru nějakým způsobem, když seš dobrý na engine, když seš dobrý na nějakou jakoby základní fyziku té hry nebo tak dále a nemáš prostě na to mít dobrý skriptery, protože buďme fair, jako Bethesda neměla dobrý skriptery od dob. Já bych se nebál říct Oblivionu prostě. Jo, to je jedna z posledních dobrých her prostě, jako Skyrim samozřejmě, všichni jak to, ale na Skyrimu je tolik práce udělaný, že prostě ta hra není to ten, jak byla dřív, jako ta první hra to není, jestli mi rozumíte, není to ten takhle tu hru asi nechtěli. Jasně. Jo, zatímco prostě, když vidíš, co s tím udělala komunita, co s tím udělali ty jejich workshopový, to by taky mohla být někdy nějaká jakoby kontroverze, ten jejich placený workshop, to je hustý, jako. Bethesda má placený workshop, víš, totiž. Jo. Psycho. Nicméně tohle ty věci jsou prostě z mýho pohledu to, proč Starfield je jakoby dobrý nástroj, ale jako hra je to takový jako, je to technologický demo. Dobře. Beru. Silná slova, já vím. Tak, klerující hudba, nejlepší soundtrack. Hm? Koho typuješ jako prvního? Úplně jako třetího prvního. Jako první místo. Zlatou. Třeba Hogwarts Legacy má krásnou hudbu. Tak se podíváme. Hogwarts Legacy. Last Train Home, jasně. A nejlepší? A Baldur's Gate 3.
jsem v šoku, že Baldur's Gate 3, když zapneš menu, a vidíš, jak to jde do toho podzemí, tak to je... Jsem Jo. unikátní. Hra, co se špatně zařazuje. Polovina indie scény? Jo, no. Jo, ono sám se tam ani nevejde. Dobře, takže panorama. Mhm. Baldur's Gate 3, Chance of Cedar, Dredge, Baldur's Gate Arma 3 podle Reforged mě má jako docela jako fakt a jako Slade. kategorii jednoduchou, si myslím. Já bych taky řekl, ale hele, komunita si zvolila. A Arma Reforged podle mě má taky, takhle, Arma je unikátní do jistý míry. Jako je. Já si spíš myslím, že možná jako si myslí, že je unikátní, jako že je to unikátně cool, proto to třeba Asi označuje. jo, no. Nepochopení kategorie. Nepochopení kategorie možná, no. Slade Princess. A první Last Train Home. To je rozhodně velmi unikátní tahovka. Ale Kategorie... nemanažoval jsem žádný ještě vláček. To je pravda. Měl bych taky zamanagovat. Takový jako Frostpunk s tahovkou, no. Čestná salva. Největší ztráta pro videoherní průmysl. Tam máme jedno. Mimigames. Hmm. Daedalic Entertainment. No to je tak, to je tam... No, The Day Before. Jasně, no. Což já nevím, jestli čestná salva je nutná, Čestná salva, no. A první James McAfee. Je to tak. McAfee, Rest in pepperoni. Druhý dech, hra, která sice nevyšla, ale dostala buď aktualizaci, expanzi, nebo něco, nějakou zásadní změnu či obsah, kterou nám vrátila zájem a přízeň. Postal 2 No Man's Sky. To sedí asi. Project Zomboid. Může být. Cyberpunk. Rozhodně Cyberpunk. Rozhodně, to je Cyberpunk. Jak už všichni řekli, že Cyberpunk půjde úplně k ničemu, jak to rozeberou, jak už nic dělat nebudou a tohle z toho, jak všichni na to zanevřeli, jaký byl problém s launchem, jaký byl problém takhle, s launchem byl problém jen kvůli tomu, že jeden CEO začal prostě mektat blbosti a nezamyslel se nad realitou, technickou realitou, protože 100% mu řekli, že to nepůjde na ty 4. A oni Starý prostě konzole tam... byly největší problém, jinak to zase tak špatný nebylo. Jenom přesně tak. Ty pauzy jsem je dělal vždycky jenom ve VR, když jsem tam byl, takže jsem s tím problém neměl, to jsem bral prostě jako nějaký hashbug. A ten prostě, ta hra je dobrá, má dobrý příběh, dobrý soundtrack, má dobrou myšlenku. Mrzí mě, že je hodně překopaná, hodně jakoby restrukturovaná oproti... Já jsem totiž Cyberpunk jakoby už od jak je živa. Od začátku, co vznikl, ta myšlenka Cyberpunku takhle, těch prvních renderů a všeho možného, tak jsem se těšil. Strašně jsem se těšil, protože já jsem strašně často hrál Shadowrun a takhle. A tak, jak to mělo být, tak ta hra měla být skvělá. To, co je teď Cyberpunk 2077, je hodně překopaná věc. A není to vůbec ani to, co bych jakoby chtěl, když to řeknu, ale rozhodně ta hra je dobrá. Jako. Já jsem tehdy viděl, jak bylo to vývojářský demo, asi půlhodinový, jak odstreamovali. Jo. A tam jsem vlastně jako skončil se zájmem o hru, jakože ne, že bych jako neměl zájem, ale vlastně jako vypnul jsem sledování. Takže já jsem vlastně byl tady a najednou jsem dostal hotovou věc v den vydání. A vlastně jediná věc, co mě zklamala od toho dema, co jsem viděl, bylo ničitelný prostředí. Protože jsem čekal, jak tam budu moc bourat ty zdi a vlastně nejvíc tam pobouráš tu jednu tutoriálovou zeď, kterou máš v tom videu. Ono jde o to, že strašně super vlastně měla být tam bylo hodně myšlenek, jo, tam celý ten cyberspace byl úplně jiný, celý ty vlastně hackování, byly tam Blue Icy, Black Icy, celá ta věc měla být trošku jakoby daná jinak, víc možností, jak se dostat jakoby k tomu cíli, k těm úkolům. Furt jenom buďme fair, tohle je velmi omezený hitman v budoucnosti. Je pravda, že druhá věc, co slibovali, bylo, že ta hra nemá mít vlastně jako game over. No jasně. Že cokoliv jako posereš, tak se s tím má jako vypořádat, ale tak to vyřešili zase klasicky tím, že prostě lokli to, že nemůžeš některé lidi zabít. A nebo že nemůžeš do nějakých lokací zpátky. No nic, i konzolisté jsou lidé. Zkusme to. Nevěřím tomu, zkusme to. Takže kategorie pro hry, které se povedly čistě na konzole, ale nejsou to exkluzivně, ale je to i s nima. Takže Super Mario.
Jakýkoliv Mario. Alan Wake 2 a Marvel Spider-Man 2. Věřím tomu, A Spider-Man může být první dobrý. Hogwarts Legacy a Zelda. Hogwarts Legacy... Hogwarts Legacy je jenom na Sony a není na Xboxu, si myslím dokonce. Jo. Nebo už je na Xboxu. Já myslím, že byl v Game Passu možná. Já si myslím, že právě na Xboxu právě není. Kdyby někdo věděl, tak pište. Kdyby někdo věděl, tak si tak nám napište. Ano, Já si myslím, že Hogwarts nás. Legacy právě že nebyl na Je to možný. Tak, podělte se, to znamená exkluzivní hry mimo PC, ale chtěli bychom je. Horizon, což teda dostaneme. Tak. Nebo tak už jsme dostali. Mhm. Spider-Man, ten Asi očekávám, jo. že přijde. To nebude asi problém. A Zelda, která nepřijde. Zelda nepřijde. Na Zeldu si musíte koupit takovou věc, kterou už tady prodávají asi 10 let. A teď přišla přece OLED, nebo QLED verze. Jo, to je pravda. OLED nebo QLED? Asi QLED. Nintendo Switch Pro, myslím, že se to jmenuje. Tak, kontroverze. Tam občas padají věci, které buď já tu kontroverzi k tomu neznám, nebo ji tam nevidím, takže se nelekejte, když je tam něco mimo, ale nějak zvlášť jsem to necenzuroval, pokud to není absolutně mimo. Tak. Takže The Day Before, dejme tomu. Tam asi, ano. Ano. Workers ano. Ano, určitě. A Unity Engine, takže dobrý. Letos se to povedlo. Ano, víme o čem, víme v čem je všem problém. Ano. Unity jsme řešili, to je vlastně daný, Workers and the Soulsys, tam to je taky daný, tam takhle ta hra je dobrá, jenom potřebuje hodně práci, protože stavět tam něco je občas za trest, asi jako v sovětském. Když se s tím trochu naučí, jak to jde, již teď teda nevím, jak je to dneska, protože oni to hodně přidali. Já jsem to nehrál rok a půl, takže tam může být hodně změn. Ne, ale vím, že Ginter to jsem zmiňoval a že tam toho je docela dost. No. Každopádně, jak jsem chtěl říct, že stavět to tam občas, když to nejde dobře, tak je to fakt jako v Rusku, ty vole, jako je peklo. Tak, dobře. Jednou je akorát. Dead Space Remaster. Jo. Survivor. Tak to jsou příběhovky, no, vlastně, no. Dead Island 2. Já se já nemyslím, uvidím, až to budu hrát. Těším se na to. A Hogwarts Legacy. Což teda nevím, co tam přesně dělá, upřímně. No, to záleží, jako já si třeba jako taky jsem jistý. Už nepotřebujeme Harry Potter content, nebo jak to mám. Já když jsem ty hodiny sledoval, tak víš co, ty dohraješ celou tu hru, tam má třeba těch 50 hodin, ish. A pak vlastně, aby jsme všechny achievementy, tam jediná změna, co je v té hře, tak jsou první část těch kolejí. To je třeba 10 hodin. Mm-hmm. Ty třeba jakoby ty první části jakoby rozjedeš za každou jinou kolej, dostaneš ty 3 achievementy, respektive 4, a pak konec je stejný víceméně. Jo, jinak to teda bylo na Xbox a dokonce měl i kosmetik za preorder. Fakt jo. Tak co se to bylo, co nebylo na Xbox? Nevím. To jsme někam lítají ruce. Gilp. Je to tak. Nic jsem tam nedával. 10 let. Nic jsem tam nedával. Red Dead Redemption, Pretoriáně, protože Zomboids. Může být. Dark Souls, Battlefield Combat Company 2, Counter-Strike 2. Taky může být. Command & Conquer. Yes. Yes. No problém. A 16 Salvátů jsme měli. Jo, tak to je chyba možná. To je jedno. No, tak to tady máme specificky ještě zlaté místo. Zlaté místo, no. Max Payne. A to je všechno. Das is the end, my friend. Tak. No a to je všecko. Za 15 minut. Stihli jsme to docela hezky. Za 15 minut, když začínáš si mít stůl, že jo? Ano, já sama asi rád nebudu dneska. V pořádku. Já zkusím Verde, jestli teda bude hrát. On zmiňoval, no, že se pokusí připojit. Hele, já vím, že existuje ta verze jedny, ty demasterovaný, to jsem o tom říkal, no to je jedno. Anyway. Děkujeme, že jste s námi byli. Jestli si chcete zahrát, jestli si chcete zahrát Battlefield 4. Můžete. Vidíte mít prsty? 1, 2, 3, 4. Ano, jsou vidět. 4. Jeden prst taky. Tada! Výborně. Takže tak. We present hands. Každopádně. Jako prsty to snímá docela dobře. Je to dobrý, jako takhle. Ty z poslední vlastně dobu stále dělali nějaký úpravy to snímání. Jako ku podivu to i snímá, jako když si ty ruce jako propleteš. Jo, takže
Za chvilku, asi tak za 20 minut, Geek Na udělá stopce lobby, se setkáme na Battlefield 4, bude můžete se Battlefield připojit. 4, takže kdo si chcete zahrát komunitní hru za Battlefield 4, takže se nebojte se podívat k nám na stoku nebo k ním na baterstvo. Nebo nenuděte na pořadí. A užijte si sobotní večerní komunitní hraní. Já zkusím napsat teda tomu Verdemu, jestli se Sukovan taky zahrát, nebo si se přidá, to je na něm. A příští rok zase u SCG Stoka Community Games Awardus 24. Třeba nás tady bude víc. V tom VR bude to dobrý, protože to dává smysl. A možná bude i jiná, potom bude i víc jiných místností. Ano. Tak. Je tady dost možností, je to docela zajímavý, co všechno dokáže, jak tady všechno jako se dá udělat. Můžu mít jen whiteboard. Ty jsi to změnil. Ano, tohle ještě jako místnost, kde se vidíme a nejsme pak moc vidět na té kameře. A pak jsou teda místnosti, které jsou na hovno, kde pak není vidět na tabuli právě tady z téhle. No tam něco můžu psát. Můžeš. A až ukazovátko. Se pám na chat, nikdo nic nepíše. Moc ti to nejde. Já mám ten konec totiž použít, že jo? Tak, ano, musíš spodek, no. Bohužel prstem to jako moc neumí. Já spodek nemůžu, já tam mám. No já to mám taky? Já tam mám blok. Víš proč? Ono je to dělaný pro to. Ono je to dělaný pro... Aha, už to jde k tomu. Ono je to dělaný pro Quest Pro a Quest Pro má dole trn. Jo, takhle. Tam si můžeš dát trn a pak můžeš kreslit takhle přesně, hele. To je spaceship. A já ti musím pomoct, hele. A je to vidět, na tom streamu to je vidět. To jsi nevěděl. Dobře, takže dámy a pánové. To má spaceship, vole, ty jsi to posral. Ne, ty jsi spaceship, ty vole. Chlubatá spaceship, vole. Takže to je všecko, takže se s váma, takže... Elektronickou tušku tady máme. Takže se těšíme na... Jako píše se tam, fakt se tam píše blbě, jo, ale... Je to takový, no, ale jde to. Nemáš tam... Co? Nic. Tam mám jako niny, jo, ale to je prostě, jak se to blbě píše. A docela to zvlád. No já tam švigu mám určitě. No, je to furt na hovno. Anyway. takže všem děkuju, že jste s náma zůstali, že jste s náma byli a... Mě to zase nechce snímat ruce. Co? Mě to se přestalo snímat ruce tím ovladačem. Tak já si tady jdu, Pavniko. Tak jo, tak ahoj. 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 Mě to nesnímáte ruce. A tak.